Je zhruba 9 hodin a 30 minut. Ostraha obecního domu zjišťuje požár ve strojovně vzduchotechniky na střeše památkově chráněné budovy obecního domu. Vzhledem k rozsahu není schopna uhasit ohniště vlastními silami a proto volá pražské hasiče. Vedení obecního domu s ostrahou evakuují zaměstnance a hosty z restaurací bočními unikovými východy. Vše musí proběhnout bez problému a nikdo se nesmí zapomenout v chodbách této historické budovy, která je velmi rozsáhlá a komplikovaná. Hasiči jsou rozděleni na několik jednotek. Část zajišťuje požár na střeše a další vyhledává osoby, které nestačily uniknout z útrob obecního domu. Naštěstí se jedná o taktické cvičení a reálně nikomu nic nehrozí. Část hasičů šla vnitřní části budovy, tam natáhali proudy a část hasičů vytvořila několik skupin a ty prohledávali vlastně obecní dům a vyhledávali osoby, které se nestačily evakuovat. Tato historická budova byla vybrána záměrně, a to kvůli umístění v centru města a složité struktuře budovy. V podstatě u těchto z těch objektů bezpodmínečně potřebujeme spolupráci s tou místní požární hlídkou, která má místní znalost, což nám strašně pomůže v tom přístupu do takhle složitých prostor, jako jsou střechy nebo sklepy. Cílem taktického cvičení bylo taktéž prověřit organizační schopnosti a komunikaci ostrahy během evakuace lidí. Jsme si vyzkoušeli, jestli jsme schopni opravdu tu budovu vyklidit. To všechno je pro nás cenné a kdyby nedej bože došlo k něčemu na ostro, tak myslím, že máme o trošku víc klidu v sobě. Podle hodnocení velitele zásahu proběhlo taktické cvičení bez problémů, a to i ze strany zaměstnanců obecního domu. David Vilček, Televize Praha.